Hej, Vanesko, jsme ve finále a máme tady poslední závěrečnou sestavu. Už se na to... Taková sestava taneční tam ale nebude. Já teďka ukážu, jak ta sestava vypadá a vyzkouším si vás z těch názvů. Jasný? Takže dívejte se. Du. Pětkrát. Koukám. Výborně. Dva, tři, čtyři, pět. Tornádo. Dobře. Roztočím. Chytím. Jeřáb. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, Klaun. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Takhle by to vypadalo, ale já už jsem starší, tudíž, Vanesko, pojď vyzkoušet. Zapamatovala jsi to? Bylo to? Jo, docela jo. Takže. Hej, můžeš říkat? Tři, čtyři, pět. Tornádo. Ty jo, super. Jeřáb. Wow, hezky. Šermíř. Ty vogo. Pěkný. A bude Klaun. A pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Aj, těsně před branami. No tak jedeme znova. To je naprosto normální. Kdyby jsi to dala na poprvé, tak si velká to. Velká jednička. Takhle budeš. Dva, tři, stejně velká jednička. Pět. Super. Tornádo. Klidu, klidu, Vany. Velké kroužky. Klidu, nádech. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak pojď se raz znova. Dobře, nevadí. Nevadí. Klokan, jedeme, klokan. Dobře. Raz, dva. Tři, čtyři, pět, máme. Tornádo. Super. Dobře. Jeřáb. Hezky. Šermíř. Aha. Pět, šest, sedm, osm, devět. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, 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 výborně. Vanesko, moc ti gratuluju za úspěšné zvládnutí celého Švihejlandu a všech úrovní. A tady máš diplom. Hej, by ti taky něco řekl. Já ti taky strašně gratuluju. Byla jsi šikovnější než já. Cože, co říct, že? Švihu. Ale byla si fakt neskutečná a tady tě odměňuji zlatou pečetí, která je úplně ta nejcennější a můžeš si ji nalepit na švihadlo. A všude frajeři. Ukážeš to kamarádům, kámoškám a budeš největší král. Tímhle tvoje cesta ve Švihejlandu končí, ale nezapomínej na nabité zkušenosti a na ty triky, které jsi se naučil a švihej dál.